Karel Havlíčka, nejprve jenom takovou základní. Kdo jsou voliči anebo příznivci koalice? Věkově, sociálně, vzděláním a tak podobně. Abychom si dovolili představit, kdo vlastně se teda připojil k této nové straně. Děkuji. It's interesting because to je zajímavé, protože jsou to tři strany a čtvrtým členem je skupina. A každá ta strana je vlastně stranou s různým zázemím a vývojem. Naše strana, Iniciativa pro demokratický socialismus, je strana, která má podporovatele hlavně mezi mladými lidmi a intelektuály. A neziskovkami v některých případech. A pak je to strana trvalého rozvoje Slovinska. To je strana spíše ekologicky zaměřená, čili je podporují různí ekologové a také neziskovky, protože řada pracovníků neziskovek je členy této strany. A potom je zde Demokratická strana práce, která není stranou vzdělaných členů. Tam spíše většina členů jsou zemědělci a dělníci, předpokládám, a oni podporují také tyto skupiny obyvatel. Ovšem obecně bych řekl, že to jsou mladí intelektuálové a ekologové, ti, kdo nás především podporují, a doufejme, že dělníci se přidají. Já také chci dodat, že samozřejmě někteří z těch, kdo nás podporují, vždy byli levicově naladění, ale ty strany, které se prezentovaly jako levicové, je prostě zklamaly nebo zanikly. A liberálně demokratická strana, ta středolevá strana, víte, lidé volili také sociální demokraty nebo stranu Zeris, to znamená skutečně slovinsky. A lidé hledali života schopnou levicovou alternativu a nenacházeli ji. My tedy krademe voliče těmto ostatním, těm zavedeným starším levicovým stranám, a je důležité dodat, že je tady určitý prvek. My jsme se spojili do koalice. Slovinský elektorát, voliči, jsou zklamáni z toho, že ty levicové strany jsou tak rozptýlené. A takže my jsme přinesli novou věc a lidi na ní zareagovali. Viděli, že se tady buduje koalice a spojenectví na tom levém křídle, a to dlouho neviděli. Řekla bych tedy, že toto je jedním z těch faktorů, který byl pro levicové voliče zajímavý. A jak už říkal Bor, v těch národních volbách, parlamentních volbách, byla vysoká účast mladých voličů, kteří volili naši stranu. Byli to voliči od 18 do 22 let, což je velice povzbudivé. Já bych chtěl jenom doplnit ještě tu otázku. Jestli můžete říct asi, jak vypadá početní stav teda podsympatizujících a členů těchto tří skupin, a doplnit to ještě tedy, jaká je váha, ty proporce mezi těmi jednotlivými stranami v
včetně té čtvrté skupiny, no, která bude pravděpodobně nevyhraněná. Druhá otázka potom by byla, do jaké míry jako se ten programový profil rýsuje teda vůči té koalici, ten ve vaší straně. Děkuji. Plesk, protože jsem se zapomněl předtím. Já bych řekla, že ta Demokratická strana práce má asi větší členskou základnu, ale také nejméně aktivní členskou základnu. Bývalý prezident, on byl poslancem za Slovinskou stranu důchodců, takže zastupoval starší lidi, kteří nedrží krok s technologickým vývojem, neovládají mailování a tak dále. Takže oni mají nesmírně širokou regionální síť, ale nejméně aktivní členstvo. A dále pak následuje Strana trvalého rozvoje Slovinska, která má kolem 500 více či méně aktivních členů. A pokud jde o iniciativu pro demokratický socialismus, tak tam ze začátku jsme měli 300 členů do toho zakládajícího sjezdu a teď se blížíme k počtu členů strany trvalého rozvoje. Myslím si, že máme víc členů než oni. Jsou to odhady samozřejmě, protože my bohužel přesná čísla nemáme. Ten počet členů se stále mění, ale vidíme růst. Tendence je růstová, protože jsme aktivní terénu. A vidím, že vznikají místní buňky a výbory a počet členů určitě roste. A ta třetí skupina, ta čtvrtá skupina, i tam to asi roste, ale vstupují celé organizace, třeba nějaké malé syndikáty, skupiny nebo skupiny, nevím, třeba tak přirovnala bych je k protifašistickým bojovníkům. To se těžko sleduje, protože neznáme přesný počet členů těchto organizací a ten příliv jednotlivců je pomalejší. Ale jak jsem již říkala, v tom čtvrtém bloku se neintegrují a pokud bychom to brali z pohledu konzolidovaného a aktivního členstva, tak naše strana je nejaktivnější a má vlastně tu příliv čerstvé krve je tu energii. Ty ostatní strany už se účastnily předchozích parlamentních voleb, čili už si prošly tou fází povolební únavy a musí znovu aktivizovat tu členskou základnu. Pokud jde o program, takže pokud jde o ty ideje, my jsme vlastně stanovili ty ideje, se kterými byl ten program napsán, a pokud jde o stranu trvalého rozvoje Slovinska, tak oni přinesli do našeho programu ten svět ekologie. Takže oni svým způsobem chtěli do toho programu tady tyto environmentální věci zavést, což jsme akceptovali.
a jsme tedy strana demokraticko-ekologického socialistického hnutí. Pokud jde demokratickou stranu práce, tak oni vlastně skutečný program neměli. A také strana trvalého rozvoje, jejich program byl velmi stručný. Čili oni vlastně akceptovali program náš. Dodala bych, že tím, že akceptovali náš program, tak se vlastně radikalizovali vzhledem k těm jejich předchozím politickým stanoviskům na té celkové škále. Já bych chtěl navázat ty předchozí otázky a chtěl bych se vlastně zeptat, jestli se vám daří, já teď myslím, jak si nosadovací, tak jednotlivým frakcím nebo členským stranám daří nějaká voliče mimo města, někdy z periferie Jankova a zároveň teda pokud ano, tak jestli je to víc s tím programem, který jsem tam teďka pochopil, že je docela propojený, že se nereferencuje, nebo je to spíš pro filmových členů, že se to zajímalo právě, když tady ta strana demokratické práce pracujících, jestli tady jim se daří tím, že sympatizanti nebo voliči v nich vidí ty jako lidi s podobným profilem jako právě těm voličům, nebo jestli se daří nějakým programem třeba zvyšování minimální mzdy nebo programem proti těm škrtům daří nějakým způsobem víc láhat ty voliče, kteří už nevěří těm původním středovým stranám. Pokud jde o tu poslední otázku, jde o to, že možná máme to štěstí nebo smůlu, že většina nebo všechny ty strany v rámci sjednocené levice, většina těch lidí vlastně neví, že, které jsou ty tři strany v rámci té sjednocené levice. Slovinci vědí pouze to, že sjednocová levice existuje, čili to může být špatné i dobré v některých ohledech. Pokud jde o ten úspěch v těch venkovských oblastech, byli jsme docela překvapeni tím, jakou podporu jsme v těch zemědělských oblastech získali, nebo venkovských oblastech. Pro nás existuje taková známá obec, která je velmi malá, tam je asi 10 členů v tom místním zastupitelstvu, z nichž 9 jsou členové pravicové strany Janice Janči a jeden je náš. Takže se snažíme dát do toho programu spoustu nových myšlenek a nápadů, jak vlastně rozvíjet to venkovské prostředí, ty venkovské oblasti. Například usilujeme o to, aby byla legalizována marihuana, to je jeden z našich vlastních cílů a také konopí jako možnost produkce pro zemědělce. Čili snažíme se také zaměřovat na tu ekologii a vlastně tyto věci uvádět do akce, do života a do našich programů. A naše místní výbory také vlastně dobře dělají tu práci, oni jsou neustále v terénu, seznamují se s lidmi, s jejich problémy, s jejich myšlenkami a snaží se tyto věci zavádět do naše, implementovat je do naší práce, do našeho programu. Myslím, že byla ještě jedna otázka.
nebo položil jste 3 otázky. Možná, jestli se vám zdá, že ta atraktivita pro voliče třeba na tom venkově nebo mezi pracujícími, jako vzdělanými, je víc o programu nebo víc o tom, že si ti voliči to stranu spojí s nějakými konkrétními lidmi nebo profilem těch jako možná trošku výraznějších osob. Možná bych se tím pádem ještě se ptal, jestli jsou v té vaší straně nebo koalici nějaké výrazné osobnosti. Já bych ráda také přidala něco k tomu, co už bylo řečeno k té předchozí otázce. Chtěla bych něco to vysvětlit tak, aby ta vaše otázka byla vlastně začleněna do mých odpovědí. Jestliže bych se vrátila k tomu elektorátu z venkovských oblastí, řekla bych, že v tuto chvíli všechno závisí do značné míry na jednotlivcích, kteří pracují v těch konkrétních místech a jejich nadšení. Protože byli jsme svědky úžasných příkladů, například z míst, kde ten elektorát byl pravicový nebo konzervativní a nám se podařilo například získat jednoho z těch členů parlamentu, který byl zvolen z takového prostředí, a to jasně ukazuje to nadšení a že s tím nadšením můžeme dosahovat výborného pokroku. A samozřejmě uvádět ten program a ty ideje, které v tom programu jsou, do života. Pokud jde o ty venkovské oblasti, možná bych řekla, samozřejmě, že ve městech máme větší podporu a v těch venkovských oblastech jeden z těch problémů je, že ta síť, ta infrastruktura není tak dobře založena, jako u těch dříve existujících stran. A máme tady to nepěkné slovo socialismus v tom našem názvu nebo v tom programu a musíme jaksi najít způsoby, jak to obejít a začít s příklady té politiky a těch ideí, než přímo propagovat to, že jsme levicoví nebo že chceme být radikálnější levicí. Čili musíme jaksi vycítit, jak se k těm lidem a té základně přiblížit. Nyní bych přešla k té fázi, kdy jste se ptal na ty osobnosti a uvedla bych jeden příklad toho, jak lidi reagovali na náš program, čili v těch celostátních volbách jsme měli velké problémy s médií. Všechny velké noviny, když hovořili o těch průzkumech, nikdy nezmiňovali nás, i když zmiňovali novou politickou stranu, která pak získala moc a která byla založena až po nás. Čili my jsme nebyli vidět a bylo těžké vlastně dostat se do televize a účastnit se těch politických, těch volebních debat a prezentovat náš program. Čili co se stalo potom? Na shodou okolností 2 dny před tím datem, kdy musí přestat skončit ty politické debaty, jsme byli pozváni do jedné komerční televize, která má široké pokrytí a vyslali jsme tu naši vůdčí mediální tvář, je to člen parlamentu, čili vedoucí té vůdce té parlamentní skupiny a to bylo poprvé, kdy jsme dostali příležitost prezentovat naše ideje, naši ideologickou platformu, naši politiku k širšímu publiku. A ta reakce, ty nasledující dny byla neuvěřitelná. Naše webová stránka kolobovala, počet příznivců na Facebooku se zdvojnásobil. Slyšeli jsme na ulicích lidi, kteří vlastně o nás hovořili a ptali se, jak můžeme dopadnout ve volbách, když jsme úplně nová strana a podobně. Takže myslím, že ten program hraje důležitou roli
A také vlastně ta nechuť k tomu socialismu se určitým způsobem rozplývá. Jedním z důvodů bylo také to, že před volbami nikdo nevěřil, že to zvládneme a bylo mnoho lidí, kteří by rádi pro nás hlasovali, ale neodvažovali se, protože nevěřili, že se do toho parlamentu dostaneme. Čili to všechno hrálo svou roli a řekla bych, že teď se to také projevuje v té trvalé podpoře, kterou máme. Lidé nás poslouchají a uvědomují si, že ta politika, kterou my chceme, je vlastně prospěšná pro lidi a ne, že my nepropagujeme stejné věci a výmluvy, proč například je nutné privatizovat, což bylo to, co zejména ty ostatní strany dělaly. Takže doufám, že jsem odpověděla na všechny dotazy. Dobrý večer, mé jméno je Michal Vítěz. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste si udělali čas a přijeli k nám. Slovensko je krásná země a to, že tady jsou takový mladí lidi s krásnýma myšlenkama, je opravdu pozitivní, takže děkuji. Chtěl jsem se zeptat, jak se k vám tady byly změny významné osoby staví ze slovenského prostředí, třeba Slavoj Žižek, jaký má to slovíčko vašemu? Vaším aktivitám. Možná už to trošku zaznělo, ale socialismus bývá někdy vnímán jako velmi utopický cíl. Jaký máte dílčí kroky, abyste neodradili lidi? Další moje otázka, jenom krátce, jak se díváte na vlastnictví a programově třeba akceptujete soukromé vlastnictví, my stavíme se teď o výrobních prostředcích. Jak se na to vlast díváte? A jenom poslední, jestli na Veslovicku ještě funguje komunistická strana, nebo jakým stylem si dohráváte vlastně i s tím dalším subjektem na věci. Dobrý den. Jaká jsou další významná levicová nebo středolevá uskupení ve Slovensku, případně vůbec, jak bylo vám blízký a s kým spolupracujete nebo můžete spolupracovat? Takže poslední dvě otázky od Robodejc. Nemáte obavu z toho, že placený aparát té vaší nové straně získá nadměrnou moc a že nakonec on nabíde vrchu? A druhá, hovořili jste o významné míře vnitrostranické nebo vnitroorganizační přímé demokracie, čili jestli byste mohli přiblížit, kdy tu přímou demokracii používáte, nějaké příklady, kdy jste ji použili, nebo na co ji budete použít. Děkuji. Tak děkuji moc a předávám slovo řečníku. Já Slavoj Žižek. To je zajímavá mezinárodní osobnost. Já sám jsem filozof a slyšel jsem ho mluvit. Znám jeho teorie a v mládí byl Žižek nesmírně produktivním teoretikem a to bych už dnes o něm tolik netvrdil. Je to víceméně roková hvězda dnes už. A častokrát prostě troluje říká takové šokující věci, aby se objevil v médiích, především mimo Slovinsko. Jde o to, že říká, že je komunista, nebo leninista, nebo stalinista, já ani vlastně nevím, co se o něm všechno říká. Ve Slovinsku ovšem je vnímán jako liberální persona, podporuje liberální stranu. Je to liberální osobnost Gregor Kolovič, kterého podporuje a
ta strana se jmenuje For Real, skutečně. Ve volbách byl proti nám, vystoupil veřejně proti nám. Říkal, že nemáme právo, promiňte, tu správný program, že jsme v zásadě takový sráči. Ano. Na té vnitrostátní úrovni vždycky podporoval neoliberály, nikdy socialisty. To je tedy ten rozdíl mezi tím mezinárodním obrazem Žižka a tím, jak se Žižek chová ve Slovinsku. A pokud jde o socialismus, tak ano, parlamentarismus nebo ten boj na půdě parlamentu, to budeme muset zvládnout. Budeme bojovat na půdě parlamentu, ale budeme všude, budeme v ulicích, v parlamentu, v médiích, i teoreticky budeme fungovat. Jedním z těch dílčích kroků je to, že v těch místních volbách budeme usilovat o participační rozpočtování. To je jedna z těch věcí, které podle našeho názoru jsou na té místní úrovni nejdůležitější. Také prosazujeme to, aby společnosti vlastnili jejich zaměstnanci, dělníci, vlakové to vlastní řízení. To v Jugoslavii bývalo běžné. Ale budeme to prosazovat z dnešního pohledu. Tak znárodněné státní společnosti, podniky, to je také jeden z našich hlavních cílů, zastavit privatizaci. Toto jsou tedy ty dílčí kroky a uvidíme, jak to bude v budoucnu pokračovat, jak se to bude vyvíjet, ale toto jsou v současné době naše hlavní cíle. Já tady chci doplnit, že jedním z těchto dílčích kroků, i když jsme se rozhodli působit na půdě parlamentu, účastnit se parlamentních voleb, protože to byla debata, zapojit se nebo zůstat stranou a působit jako zavedené strany, tak rozhodli jsme se jít tou parlamentní cestou a jedním z těch kroků, které jsme učinili, je, že nebudeme činit žádné kompromisy. Až se objeví problém, budeme v opozici. Samozřejmě máme omezené možnosti a rozhodovací pravomoci a prostor, ale můžeme upravovat ten veřejný diskurs, můžeme upravovat ten politický prostor a můžeme prosazovat alternativy, můžeme proměnit myšlení lidí, ukázat jim, že tyto věci jsou možné, protože mimo parlament například máme Facebook a máme webové stránky a tam se pokoušíme nabízet lidem alternativní zprávy, co se děje mimo Evropu, jaké jsou doporučované postupy a prostě jim přinášet zprávy, které nepřinášejí média, tak aby lidé nebyli izolováni. Já myslím, že tady nedokážeme odpovědět přesně na ty dílčí kroky, ale myslím si, že chceme také působit mimo Slovinsko, chceme na evropské úrovni spojit ty síly. Je důležité, abychom začali budovat spojenectví a spolupráci, protože potom možná budeme spolupracovat se Syrizou nebo s někým jiným a už to budou tři země a už to bude jiná debata. Už prostě budeme
jak si vyvážíme tu pravicovou sílu a snažíme se prosazovat ten program a lidé na to reagují. Myslím si, že toto jsou ty dílčí kroky a počkáme a zůstaneme v opozici. Pokusíme se posílit ty místní sítě, vzdělávat lidi, ale poslouchat tomu, co nám říkají a zahrnout jejich problémy do naší politiky. Toto je dvojsměrný, dvoucestný proces. Pokud jde o komunisty, máme Slovinskou komunistickou stranu, která už je vlastně klinicky mrtvá. Nepředstavuje faktor, který nějak fungoval po oddělení, po vyhlášení nezávislosti, ale další důležitou středolevicovou nebo levicovou skupinou nebo skupinami, přičemž s většinou z nich už komunikujeme a spolupracujeme na některých projektech, například hnutí proti TTIP, CETA a TISA. Čili toto jsou Piráti, Solidarnost, sociálně liberální skupina, která také vzešla z těch masivních protestů. Dále spolupracujeme s občanskými organizacemi, s neziskovými organizacemi. Kromě toho, z mého pohledu, nemáme žádné další levicové strany nebo uskupení. I pokud jde o ty Piráty, tak by se o tom dalo debatovat. Já bych jen řekla, že oni mohou prohlašovat, že jsou levicoví, jako například to dělají sociální demokraté, ale to nechci říct, že to jsou okrajové problémy, ale v tom větším měřítku to má menší dopad. Oni se soustředí třeba na práva menšin, interrupce a podobně, čili jsou možná progresivnější než konzervativní strany, ale pokud jde o ty ekonomické záležitosti, ekonomické problémy, tak jsou na tom stejně. Je to jako král je mrtev, či je král, čili ty strany se mění, ale ten diskurs, ten směr zůstává naprosto neměnný. Čili oni v tom jsou velmi konzistentní. Pokud jde o akceptaci soukromého vlastnictví, my navrhujeme to sebeřízení, ten self-management, to je jedna z hlavních věcí v našem programu. Družstva a to sebeřízení. Ve Slovinsku, nevím, jak by se to přeložilo, ale máme jakési zastřešující orgán, který provádí dohled. Nad transakcemi, převody a nad tím, jak vlastně společnosti fungují. Takže my usilujeme o politiku otevřených účtů, otevřeného účetnictví v rámci fungování firem, tak aby každý vlastně měl přístup, měl možnost vidět platy a podobně, protože v současné době, i když pracujete pro nějakou firmu, nemůžete vidět, jak vysoké jsou platy dalších lidí. Dříve to všechno existovalo, měli jsme vlastně fiskální pohled, přehled, na, co se týče těch financí a náš názor je, že takový orgán by měl být znovu zaveden, znovu založen. Samozřejmě si také nemyslím, že můžeme zabránit soukromému vlastnictví v této fázi, takže náš program byl založen také na tom, abychom byli co nejrealističtější
a brali v úvahu tu současnou situaci a snažili se to transformovat tak, aby byla lepší, aby a v rámci soukromého vlastnictví jsme měli například takové myšlení, že by mělo být demokratičtější, že by měly existovat mechanismy, aby pracující mohli kontrolovat, řekněme, ty ředitele nebo představenstvo společnosti. Také pro celostátní volby jsme v programu měli takový bod, že pokud jste velmi silná společnost, která má velký význam pro danou obec nebo region, tak lidi z tohoto orgánu by měli mít možnost říci, kdo bude tu firmu řídit, kdo bude ředitelem, čili by tam měla být možnost na straně elektorátu vlastně nějak vykompenzovat ten vliv těch ředitelů. Vzpomněl jsem si na jednu levicovou skupinu, která si myslím měla být brána v úvahu v budoucnosti, až se budeme konsolidovat, což jsou křesťanští socialisté, strana, kterou vede velmi mladý člověk, velmi zajímavý člověk, má velmi zajímavé názory, čili tuto skupinu bychom v budoucnu určitě měli brát v úvahu. A teď k otázce týkající se toho, zda máme obavy ohledně těch placených lidí v naší struktuře, jestli mohou získat nadměrnou moc. Můj názor je, že tito placení lidé vlastně jsou to 3/4 platu. Jeden z nich je generální sekretář, pak je tam regionální koordinátor a ten vedoucí pro komunikaci nebo koordinátor pro komunikaci ti dostávají 3/4 platu. Myslím si, že si zaslouží tuto mzdu, protože hodně pracují, až 15 hodin denně, pouze pro naši stranu, tak aby se ta strana konstituovala. Pokud bychom jim neplatili žádnému z těchto lidí, určitě by vlastně svou práci ukončili. Lidé musí platit své účty a to je prostě realita světa. Rád bych viděl univerzální základní příjem například, ale to je zatím možné pouze ve Švýcarsku nebo ve Skandinávii. Ale tyto lidi nevnímám jako hrozbu, tyto 3 lidi, kteří dostávají ten plat. My jsme strana, která má nyní zhruba 400-500 členů a my všichni rozhodujeme o mnoha důležitých věcech. A také ta rada naší strany, ten výbor je vlastně tím nejvyšším orgánem a oni dělají většinu rozhodnutí. A tento výbor nebo rada se stává ze 30 lidí. Každý rok se koná kongres, kde se členové tohoto orgánu mění, což zatím nevíme, jestli je to dobrá praxe nebo nikoli, ale to poznáme v budoucnosti. A to je vlastně ten bod, kde jsme zavedli přímou demokracii v té radě a v těch místních komunitách. Uskutečňovali jsme volby formou referenda neboli elektronického kongresu, čili jsme se snažili zapojit co nejvíce lidí do těch nejzávažnějších otázek a problémů. A jedním z hlavních projektů
projektů pro budoucnost v oblasti přímé demokracie a její implementace je ten participatorní rozpočet s účastí občanů nejprve na lokální, komunální úrovni a pak v budoucnu možná i na celostátní úrovni. Já bych chtěla doplnit k předchozí otázce, zdali se necítíme ohroženi těmi placenými funkcionáři. Ne, rozhodně ne, jak říkal Bor. Jsme vlastně rádi, že pracují v těchto pozicích, ale lidé v parlamentu nás trápí trochu víc, protože, jak jsem říkala, tam je rozpor mezi jejich prací a naší prací. Podle slovinských zákonů na ně nemáme žádnou páku, žádný mechanismus, jehož prostřednictvím bychom je mohli zbavit mandátu poslance. A z kraje došlo k tomu, že jsme měli 4 poslance ze 6 a teď tam máme jenom 3, protože jeden vystoupil ze strany, když se začalo jednat o finančních příspěvcích, o určitém zdanění, protože podle my vlastně do strany převádíme platy těchto poslanců, používáme je na projekty. No a on vystoupil a stal se poslancem za koalici, což není právní subjekt, takže to je problém. Takže tady vidíte, že tam v parlamentu mají vyšší příjem než ti ostatní poslanci z jiných stran, protože a mají vyšší příjem než lidé, kteří pracují ve straně. A my se tedy pokoušíme překlenout tuto komunikační propast mezi členy parlamentu a stranou a chceme je zapojit co nejvíce do práce a snažíme se účastnit na jejich práci prostřednictvím projektové práce a tendrů, ale myslím si, že to vždy bude znepokojivé a že vždy budeme muset být velice dbalí a obezřetní, ale rozhodně nemáme žádné prostředky, jak to změnit. Můžeme jenom doufat, že jsme tam vyslali lidi, kteří jsou dostatečně kvalitní. A to samozřejmě platí teď, do budoucna. Nemáme žádné záruky. Možná, že bychom mohli změnit nějaké stanovy, nebo mohli bychom některé ty věci jim dát jako povinnost, no ale to další sjezd musí. Chci říci ještě, že pokud jde o to zdanění nebo odvody těch členů poslanců, tak je dobré to dát do stanov, tu přesnou částku toho odvodu, aby to lidé věděli ještě před zvolením. My jsme to neudělali, protože jsme na to neměli čas a museli jsme tady jít na kompromis. Odvádějí nám ten lídr, ten vedoucí poslaneckého klubu nám dává 1000 eur měsíčně, ale my jsme chtěli 1500 od všech, od každého tedy. A teď dostáváme celkem 3000. To je jedno z jaké částky, ale celkem 3000. Chci také k přímé demokracii říci, že jak říkal Bor, všechna důležitá rozhodnutí se činí buď to na sjezdu nebo elektronickým hlasováním a fungování každé pracovní skupiny nebo rady je volně přístupné. Mohou se tedy zúčastnit všichni a máme intranetovou platformu. Tam jsou zveřejněny všechny zápisy z jednání, ze schůzí a je to jedno, jak dlouho je člověk členem, má k tomuto přístup. Tyto schůze, tato jednání jsou otevřená, volně přístupná. Ne všichni samozřejmě mají právo hlasovat, ale
přijít mohou, tak chceme mít záruku účasti místních výborů na práci rozhodovacího orgánu, který jmenuje tedy delegáty. Je to tedy dvousměrný tok informací. To je v zásadě vše, co jsem chtěla doplnit, protože jste žádali o příklady.